Diakonie Rolnička je sociální zařízení, které funguje už 20 let v Soběslavi a zaměřuje se na osoby s mentálním či kombinovaným postižením. Své služby nabízí jak dětem, tak i dospělým. Podpora spočívá v tom, že rolničkové děti zde mohou navštěvovat mateřskou školu, která je kombinovaná, tedy je jak pro zdravé děti, tak i pro handicapované, a tím dochází k přirozené integraci. Následně se mohou vzdělávat v základní škole speciální a praktické. Protože jsou to děti s postižením, tak k tomu potřebují ještě další služby, které jim nabízíme, a ty spočívají zejména v osobní asistenci. To znamená, že v každé třídě je minimálně jeden osobní asistent, který pomáhá dětem v tom, aby mohli se soustředit pouze na to vzdělávání, a paní učitelky je mohly pouze učit a pomáhají jim například s přípravou těch učebních pomůcek, pomáhají jim, když jdou na toaletu a takové ty další věci při obědě a tak dále. Další službou je Centrum denních služeb, které funguje jako družina. Asistenti, kteří se zde dětem věnují, s nimi ještě navíc rozvíjí schopnosti a dovednosti, které se v klasické výuce nevěnuje až taková pozornost. Služby jsou ale nabízeny i dospělým klientům. Ti mají po ukončení středního vzdělání možnost nastoupit do sociálně terapeutické dílny, kde se připravují na práci. Učí se tam takové ty věci, které nám možná připadají běžné a obyčejné, ale pro ně to není úplně vzhledem k jejich postižení běžné, takže oni se tam třeba učí, že musí přijít včas do práce, že se musí zapsat do nějaké knihy, že musí dodržovat přestávky na práci, jak se chovat ke svým kolegům a tak dále. A pokud jsou šikovní a schopní, tak mohou nastoupit do chráněných dílen. Chráněné dílny má Rolnička 3, a to keramickou, textilní a dřevodílnu. Výrobky se pak prodávají na trzích, v různých obchodech či na dražbách. Co se týče výuky ve škole, tak její součástí, konkrétně tedy tělesné výchovy, je i plavání. Proto se přibližně jednou do měsíce jezdí buď do Jindřichohradeckého či Třeboňského bazénu. Je to z toho důvodu, že oba dva ty bazény jsou přizpůsobené těm našim potřebám, to znamená, jsou bezbariérové a hlavně ta voda je tam teplá. Takže je to i pro ně příjemné. A ten důvod, proč vlastně jezdíme do bazénu, je ten, že klienti většinou mají k tomu svému mentální postižení ještě nějaké jiné přidružené, a to se často týká určitých spazmů nebo takových určitých vztahů, a oni se potřebují uvolnit a relaxovat. Do bazénu jezdí jak nejmenší děti, tak i dospělí klienti, a to v doprovodu 1 až 2 asistentů. V pondělí 23. června navštívila Rolnička bazén v Třeboňských lázních Aurora. No, nám se tady moc líbí, jak říkám, my sem jezdíme rádi, protože je tady teplo, je tady klid a vycházejí nám tady vstříc, takže jsme spokojeni moc. Vzhledem k tomu, že spousta klientů Rolničky trpí i nejrůznějšími alergiemi, pochvalují si i zdejší slanou vodu. Pohyb ve vodě přináší klientům nejen fyzický pohyb, ale zároveň i relaxaci. Ke každému klientovi je potřeba přistupovat individuálně. Dneska tady máme klienty z praktické školy dvouleté z Tábora, Kateřinku Karlovou, Pavlu Jelínkovou, Nikolku Hofmanovou, Tomáše Boháče. Každý z nich je individuální, i ty hodiny v tom bazéně jsou individuální, protože někdo plave, setkal se, chodil v předchozí škole do bazénu, takže to někdo umí, někdo ne, jako Pavlínka třeba, ta se fakt nesetkala s bazénem ve školce, takže ta se učí dejchat do vody, začíná, zvyká si na tu vodu, netlačíme ji k ničemu, nenutíme ji. Ostatní, ty, co zvládají a mají vodu rádi, tak si to tady jako fakt spíš užívají, jak se nedostanou tak často do toho bazénu. Takže zkoušejí všechny atrakce, zkoušíme uvolňovací cvičení, polohovací a víceméně jaková relaxace pro ně, a je to změna, že dostanou se mezi lidi, takže myslím, že si to užívají všichni. Tak jak se vám líbí bazén? Dobře. Co se ti nejvíc líbí? To plavání. Mně je tobogán a plavání. Co by se ti tady tak líbilo? Plavání, tobogán? Všechno. Všechno. A tobě? Všechno. Asi tobogán nejvíc to má. Tobogán. Pro klienty je důležitá také socializace, tedy to, že se dostanou do jiného prostředí, než ve kterém se pohybují běžně. Musí se zde totiž určitým způsobem chovat, musí si umět připravit všechny věci a dělat mnoho dalšího, co je pro nás naprosto automatické, ale pro ně je to událost, kterou si dlouho pamatují.
Z Třeboně Hanka Voborská.